Není to jen práce, je to poslání. A my teď hledáme nové zdravotní sestřičky a zdravotní bratry do našeho týmu domácí péče. Každý den vstáváme s vědomím, že na nás někdo čeká. Ne v nemocnici, ale doma. Každý z našich pacientů má svůj příběh a my máme tu čest být jeho součástí. Jako sestřička domácí péče miluji tu flexibilitu a pestrost zároveň. Práci si plánuji tak, jak potřebuji a díky tomu dokážu skloubit péči o pacienty s časem pro svou rodinu i sebe. A to je něco, co v běžné nemocnici jen tak nezažijete. Za každou naší sestrou stojí podporující vrchní sestra, která je stále na drátě a připravena pomoci. Jsme tým Mediclinic Poskytujeme domácí zdravotní péči napříč celou Českou republikou. a hledáme nové kolegyně a kolegy. Dělejte práci, na které opravdu záleží. Staňte se součástí domácí péče Mediclinic. Klikněte na odkaz, přihlašte se nebo nám rovnou napište. Vaše péče může změnit svět. Jeden domov za druhým.